Dobrý večer. Dobrý večer, pane Aleši. Dobrý večer, pane Pavle. Dobrý večer, vás tady srdečně vítám, dobrý večer. Dneska je tu s náma akciová společnost Čokoládovny, je to tak, zástupce pan Aleš Kodat. Dobrý večer. Ovšem, vy jste dneska takové netypické publikum, můžete nám to vysvětlit, pane Aleši? Jistě, dobrý večer. Účastníky dnešního natáčení jsou výherci spotřebitelské soutěže S telkou do kufru, kteří zaslali na naší adresu 5 čárových kódů od výrobku Telka společně s jedním vtipem. My jsme ty nejlepší z nich vybrali, odměnili je věcnými cenami a pozvali na dnešní natáčení. To je hezky, takže já vás tady ještě jednou srdečně vítám. Vy jste všichni posílali ty vtipky? My tady máme 3, jsme si vybrali, takže Helčo, pojď sem. Můžu přečíst? A musíte se smát teda. Jo, takže já přečtu jeden. Poslal pan Václav Jaroslav z Vrchlabí číslo 1. Takže tenhle ten první for. V hotelu visela tabulka. Nekuřte v posteli, popel, který zůstane, může být váš vlastní. Paní Krčková Jarmila. Ježiš, to ještě existuje. Patrika Lumumby z Ostravy Zábřehu. Manželka nadává. Věčně sedíš u televize, kdybych od tebe odešla, ani by si z toho nevšiml. A manžel říká, ale všiml. Konečně bych slyšel zvuk. A paní Minarčíková Květoslava poslala tenhle z Hrožnova pod Radhoštěm, tenhle ten vtip. Tati, kde leží Baleáry? To nevím, ale zeptej se maminky, ta pořád uklízí. Takže to byly 3 krásné forky. Takže já vás tady ještě jednou vítám, hezky se bavte a jdeme na to. Uj. To mě nedělejte. Takže, René, toto může být buď přístroj na úpravu vlasů, nebo pomůcka při vytváření ikebany, nebo lákadlo pro čmeláky, anebo cukrářské tvořítko. To nám poslala Eva Klojterová z Prahy 4. Myslím, že to bude něco na to cukrářinu. Cukrářinu, přístroj na úpravu vlasů, pomůcka při vytváření ikebany, nebo lákadlo pro čmeláky, anebo cukrářské tvořítko. Ikebana. Ikebana. Není to ikebana. Já jsem to říkala. To taky nebylo, ale... To je na vlasy, Klárko. To je přípravek na vlasy. První, co jsme řekli, že to není. Hele, já to předvedu. Hele, koukej, já to předvedu. To si takhle prej zamotá, takhle si to nemotá. A pak se to nevymotá nikdy. No to nemotá vůbec. Jo, takhle se to musí zastrčit. Hele, už to jde. Ještě jednou a já se loučím s Hankou Zagorovou. Haničko, ahoj. Pan doktor Jan Fixa, těšilo mě, naschle, Hanička Tišková, Klárka Dožalová, ahoj, čau. Markéta Hrubešová, Aleš, Velča, Čokoládovny, pan Kodat. Mějte se krásně, byli jste prima, byli jste fajn, no a za 14 dnů opět tady, kufru, naschle.